nás hodí u nového videa a jdeme na to. Tak se stává, že se mi to někdy poplat. Cože? Tomu nerozumím. Ale vyšlo to. Skvěle to zkusíme takhle. Cože? Lidi, já tomu nerozumím. Já tomu vážně nerozumím. Škoda. To ještě zkusíme tak. Officer. Teď už to nejde. Teď už jsem to udělal špatně, ale tohle je vyvrácený. Ne. Co? Tohle je vážně vyvrácený. Teď se mi to buglo. Ale proč to takhle má? Teď to takhle ale nemá fungovat, tak to zkusíme ještě takhle. Tak. Tady je tung. Teď to, ale cože? Dobře. Jsem si dala taky doktora, ale tady to funguje. Lidi. Já nevím, jak to jinak udělat. Teď to zkusím tak. To je jasný, teď jsem to udělal celý vyvrácený. Jen doktor zpráv. Tak tohle je konec a pohodlně jste